Takže dámy a pánové, dobré ráno. Dneska máme naplánovaný zájezd do Říma. Mě ještě neznáte, poznáte mě potom v tom vlogu určitě na 100%. Za chvilku mě máte vzenu tam kámošův táta. Pojedeme do Prahy na letiště, tam teď nás čeká let přímý do Říma. A tam budeme 3 dny, poznáme novou kulturu, nové chutě a celkově dostaneme a zažijeme spoustu nových zážitků. Co bys nám k tomu řekl? Dopadli. Padlo se. Pán se smále. Nice. Bíko, jak se na to těšíš? Strašně moc, ale jsem hrozně unavený. To je docela real. Zdravíčko, dámy. Ahoj. No to je jasný. To bude trip. To se musí zdokumentovat. To bude trip jak hovado. Co si o tom myslíš? Že to bude zajebaný a že to bude trip jak hovado. Co si o tom myslíš, Kájo? Já jsem Kájo. Kájo. Já jsem Kájo. Já jsem vstával. Ahojte vy gumítci. Ahoj. Jsi vybavený, Jak se těšíte na ten skvělý výlet? Těšíme. Že těšíš se? Krása. To jsem rád. Dejte ode mě. Jsi ikona? Já strašná. Jsi ikona? Jo. A bojím se. Bojíš se? Jo, ale těším se. Co si myslíte o tomhle výletě? Se těším. Je ukradený. Řekni to slovo, na který jsi řekla před třeba minutou. Jaký? Stella už je, ne? Ano. Nemůžeš mi tam říct N-word. Cože? Nutella! Ty píčo. Já si je prdel. Jedem, Dobrý den. Ahoj. Co vás přivádí na to letiště? Na to letiště mě přivádí výlet do Říma se školou. Jo, tak to je Velmi trapný, se to těším. opakuje. A když tak ticho, prosím, publiku. Chci se zeptat, co si myslíte o Židech? Toto téma se mě to hodně lidí a upřímně mám takový stejný názor jako Kanye West. Dobrý den, co vás přivádí na toto letiště? Výlet se školou. Kam letíte? To mě docela zajímá. Do Říma letí. Do Říma. Do Říma. Kámo, Bobína? co jsi koupil? Kámo, kámo, kvalitní natura neperlivou vodu, která stála za straných 79 korun. A já jako hodná duše jsem nechal 1 korunu dýško. Já jsem ten koupil čokoládový croissant a je velmi dobrý a tady ten kluk je prostě frár. Pojď sem. Máš nějaký problém? Evička. Byl na rámadu. Přestaň kamerovat všechny gay, vole, všechno, co dělám, kámo. Ty nás bej, my se milujeme. Jo, sorry. Kámo. Bude šerif, kámo, na divokém západě, kámo, tam lítá kuledy, kámo, prostě. Přijel jsem na Uřimim, kámo. A my se musíme otočit, udělat kroky dozadu a do první vystřelí přece. Jo, kámo. Raz, 2, 3. Takhle začínají všechny ty letecké katastrofy. Pomoc, prosím. Prosím, pomoc. Šukaka. Nástup na Bohu. Přejete vám šťastnou cestu do vaší cílové destinace.
Přežili jsme, Jupi. jsme zde. Je tu velké teplo. Přežili jsme. Nejdu zpátky letadlem. Sovčo, pověz, co se děje teďka v tuto chvíli právě. Vyšlo z letiště a nemůžeme najít bus. Stojíme, je horko, umíráme, mám žízeň. To je real. To je real. Jo, jo. Ale 520. On jede! Je to on! Přijde vám tohleto jako mrškavá situace? Takže vůbec maslíme se tady a moc se mi to líbí. Stav, přijdu si jako sardinka. Vikinino podcastové okénko. Yep. Dobrý den. Dobrý den. Je mi hrozný vedro. Co vás sem přivádí? Asi nic. Jenom kvůli tomu, že tady je Andula, tak jsem tady. To je docela smutný. My si to spolu užijeme, víte. Kámo, stěžuju se na paní Koupkovou a na paní Christovou a nevím, co je to za druhou čtelku, nepamatuju si jméno. Kámo, furt stojí na tom jednom skurveném místě. Fakt vedro. A je nám fakt špatně. Hodně špatně. Hodně špatně. Nemáme vodu, nemáme nic. Tam ať si můžu ostatně, tak dej mi to do ruky. A to si Teď už jsem sadnu, už nemáš místo. Oni tady nechtějí být s námi. Jo. Já teď řeknu všechno, nebo já nevím, to říct. Čau kámo, dobrý ráno. Že všichni teď chtějí prostě na bazén. Konec, je to horko. Jsme v pekle. Umříme, Cože jako se? fakt. Adry? Jak píčusové, tady Třeba máme něco džíny. Teplák, Niko. prostě. Filipe, jestli tohle uvidíš, tak, Mám hlad. tak to máš dobrý. Ani nevím, kolik je hodin. Pojďte k nám někdo, pojďte si povídat s námi. Jakoby, tady jsem já, Anička, Aňa. A jako... A ty kundy se tady furt umíráme. neposunuly. Hovno, 2 hodiny. Hovno! Ty vole, 3 hodiny. Je to první den náš a umíráme A je docela. to jako- A Filip zaclání. Nevadí, promiň. Hrozný. Je to velká prdel, jako A Filip má bitches Hele, teďka. můžeme Ale já si tak myslím, že Filip je sedět, trochu teplej. koukneme nebo paní učitelky, prostě říkají nebo mluví s někým, Já my čekáme na svůj klíč. nejsem teplej, jako fakt ne. Postel, nebo já nevím, co to je. For A our jak rooms. prosím tě? A že Dokaž mi to stejně dělej. nemáme- Dostali jsme se dál. Se vybalím. A třeba budu umřít. Ale je to tady hezký. Je to tady hezký. Chodíme tady 20 minut už. A kámo, už vole umírám. Euroškola na tripu. Fanta ve stylu. David, Sovča, Naty, Klára. Čau, já jsem David, jsem členem tohohle velmi úžasného tripu v tom Římě a jsem tady na kanále u Filipa, jsem největší bowler z té Euroškoly. To byl nějaký randomák jenom a chvíli uklidni se, teď je to moje scéna, víš co, takže tady prostě to tady vlastním, vychutávám se tady kolu, líbejte se, množte se a Můžete a užívejte. se, ale se mnou. Ciao, vamos, hermano. POV, stane se z tebe prostě kameraman pro nějaký tady holky, který ani jako neznám. A prostě Borky tady s tou mají fotosalon doslova. Sovčo, Koloseum, co si o to myslíš? Já myslím, že je krásný. Co si myslíš o Koloseu? Je to mega hezký. Dominiku, co si myslíš o Koloseu? Kámo, je to kolosální, kámo. Co si myslíš o Koloseu? Kámo, je to tady parádní. Co si myslíš o Koloseu? Je to krásný. Co si myslíš o Koloseu? Je to monumentální, je to Co si myslíš o Koloseu? paráda, chci domů už. Co si myslíš o Koloseu?
Je to velmi kolosální stavba. Co si myslíš o Koloseu? Že to je super, protože si Co si myslíš o Koloseu? Je to krásná památka. Kamo, co to je? Dodo, kámo. Míro? Co bys řekl, to je za ptáka? Ahoj, jak pak se máš? Potřebuju srát. Sakra. Filipe, natoč tohle prej. Nevím. Ne, všiml. No, la policia, no. Řekni, kam vedou tyto schody? Do pekla. Co přeješ novomanželům? Hodně štěstí a láska, žádný rozvody. Mám klobrc. Co s tím uděláte? Nic. Ok, kam jdeme, kam jdeme? Jdeme někam na pizzu. Máme pizzu. Yes, thank you. Thank you. We have gelato. Gelato. Miluju to. Ham. Jsi ready, jsi ready? Jo, jsem ready. Já se těším. To si ruluj. Když se to vzali. To je sovčí. A sovčí. Koupila jsem si po lednici, koukej. Jenom kvůli tomu, že je vypadá hezky. Autobusy jsou skurveně plný. A čekáme tady už 25 minut, protože nám ten jeden ujel, ne protože bychom ho nestihli, ale protože byl přeplněný. Co mi k tomu řekneš? Děkujeme. Jsem spocenej, plný celý od potu, ale ne od mýho potu. Já mám doslova já mám doslova i na mobilu pot. A ten pot, a furt ten pot není můj. Mončo, jak se máš? Jsem rád? Ale budu si mít někde techniky. Rio? No. Docela Rio. Jo, to je jediný záběr, který z celého Vatikánu mám. Jestli s tím má někdo problém, tak běžte třeba do cesty busem. Právě jsme začali balit. Už jsme ready. Už jsme třeba jako... Prostě už mám třeba zbaleno. Prostě. Je tam třeba naházený jak kus hoven, ale stává se asi. Kámo, teď jsem se vykoupal. Šel jsem si na procházku. Co se tady... Co se děje, kámo? Ty vole, nějaký TikTok borky. Počkej, ty vole, kámo, kde jsem se to do prdele ocit, kámo. Co to? Do prdele. Vše modní ikony, ahoj, modní ikona, co mi k tomu řekneš? Já ti k tomu řeknu asi tohle. Tolik neplatí za to, aby já byla v vašich video. No, kamera. Madam, vás tam zaplatili. Jsem to schopný zaplatit. Co se děje? No, potřebovala bych jako peníze. Řádnou fotodokumentaci. Taxíky. Kubiku? Jsou to taxíky? Dobré ráno, Kláro.
Ne. Já se loučím. Tramvaj na kolech, čum. Vole, další, to menší tramvaj na kolech. Ahoj. Čau. Jste tady zůstali už sami, jo?